kovat. Vozík. Já mám dva na medu, vole. Aha, uf. Co děláte prdele? Proč jsem flashoval? Já už budu mé toxic. Protože to není normální, vole. Normálně. Aha, rip. A do ní prostě ta věžka nepojede. Nepojede. Aspoň, kdyby aspoň ta věžka, kurva. Kamo, díky ti za follow. Normálně. Co to je za pičovinu, kamo? Easy, ne? Ne, já to prostě asi afro, já nevím. A ještě se bude spát. Já už nemám sílu prostě, já už nemám. Píchám to. Baví mě to. Mě taky to baví, no. Baví mě to, se prostě. Hrajem přes mě. Jo. Dej nám spotaha. Ne, dělám si prdo ty kretény, to nevyhrajem, chápeš? OK. Jo. Pojď s tu ním je ještě ty pičo, chlupatá zmrcká vyjebaná! Rybuši. Ale jinak chill, guys, jinak chill. Krása. Dík. Pičo, tak ty jsi vůbec nevystrašil, kámo, ale si ani šmat. Drsná kola, díky ti, kámo, vrácho, vole, za follow. Nejsme vůbec toxic a nehrajeme jenom low, no, hrajeme to hodně. Ty vole, si děláte prdel. Jedno na jedna. Dovedem zabit toho džina, vole, to je strašný kokot. Jo, je, já jsem mám mutnutého. Big blue in a big, big world. Ty vole, kde je tam buzerant, ty vole. Ten chat. No, pentachil, hele. Easy. What the fuck? Ez pez, ez pez, ez pez. Zachraňte mě, oh, easy. Já ho zajebu! Easy, easy. A teď všichni jim napíšeme easy. Pojďte. Easy, noobs. Easy. Aha, kurva, už jdou po mě. Vidíte? Vyhrajem to, chlapi. Jo, no, big, ty vole. Jo, vyhrajem, jo, vole. Pohodě. Asi někomu zlomím páteř tady, ty vole. Danny, vy jste dali jenom jeden kill? Ne, už jsme dali ne. 4 killy. Máme 4 killy, ty vole, wow. To už vyhráváme skoro, ty vole. No, chybí 8 killů, ty vole, no. Kde se, Timo, rip? Zase. Já ti tam jdu. Ripperino, pepperino. To se mě zabijem, vole. Tak ne, tady Jane, vole. Co to zkoušíš, ty buzerante, vole? Jsme tu jsou všichni, prostě. Oh no, vole, jako vážně, vole. Jo, takhle se cítím. Kurva, vole, já mám fanu město chutí vlastně najít, vole, a pobodat, vole. Co to dává za damage, ale tak jako čím vším chceš ještě házet botu po mně, ty blbečku. Ty vole. Co máš, na vole. No mě je na piču, Peťa. Piča Katarina tam kempí, vole, a čeká, až tam přijdu. Víš co má? On má 52 HP. Já ho jdu sundat ve hodě, jak vole. On nemá životy vůbec, zabijte ho. Já si pro něj jdu. Čo má druhá ta píša? Petr prej best. Peťa asi nejlepší prej. Zdárek. Ty vole, ňamka, uvaha, vole.
čumu. Podívej se, dívej se, dva auta taky ti dal, že jo? On je potřeba dobře podíval se jak. Jo! To se nepojí, od jenom čekali. Freddy, kámo, díky ti moc za... Potřebuji pomoc! Zdechni ty chcípáku, vole. Ty pičo. Pojď sem. Umři! Umři! A on je taková zmrt... Q&A 1593, kámo, díky ti taky za follow. Hned nepůjdeš se na toho draka, tak si urvu penis, ty vole. Puknout penis úplně jednoduše. Úplně normálně. Stačí mi tady ten set, co máme my, ty vole. Jo, jasně, vole, zase ve třech má na mě, vole. Brdat, já jdu jinam, vole. Já tam nebudu, vole, na to seru. Kde jsou ti? Jdem na bod, vole. Ó, blitz, rip in pepperoni. To je ten level 10, tak to nevadí. Takže furt z toho mají prachy, chápeš? To je blbý prostě. Nemají, vole, umřel ve čtyřka za sebou. Můžete se o tom pobavit, jak může prastnout penis. Čest! Jak je to možné, vole? Co on to má prostě všechno, vole? Ne, já se na to jadu na bod. Svoje šedivý oko po mně hodil, vole. Čura. Pan skurvý syn pracuje v ISIS. Budem chodit spolu. Jo, tak počka. Máme tady už nový páreček, lidi. Peťan and Danny Hype. Ty, já chci zabít toho džina, vole. Strašně moc ho chci zabít. Umáš! Ah, je mrtvej, hajzo. A ty taky, ty pičo! Já nejsem mrtvej. Ne! Prosím, zabij toho, prosím, ne, to je Peťa. To je. Vole! Ah, easy. Ty vole, nice! Jistý, vole! Tu máš, vole, da? Já se počurám. Co tu furt chodí ti hladovci, pojďme se ty vole. Ty vole, kde mě oblice a zabiju tě, fakt. Vole, ta dívka chcípne, říkám. Ale nejdu nikam, vole, pinguj, vole, jako jinýho. A kurva, kurva. No dobře, tak jsem opravdu, no, nevadí. Ty vole, ježiš. Jeden auto a tak, tomu tak krásný pocit, prostě zabít toho malýho, šatnýho zmrde. A debil se ani neumíte filtrnou kopat. Čest, já beru čáru. Vole? Nice, pojď toho dáš, toho dáš! Pičoj. To je jenom kravička! Tyhle nepodojíš! Počkej, ale zabili jsme Viktora, takže... Isis. Ty ve, pož nedáme se na to, vole. Ne, to vyhrajeme ještě, jo. never give up. Jestli nepřežiješ, tak dáváme surrender, jo, takže... Mrka skrka. Takže, o, hezký to bylo. To jsem viděl. Ne, já nemám ult. Takže, je to jasné. Já už tu hru nechci hrát. F, kurva, funguj! Ty jsi mrtvý, Kuba? No, dávno. Proč jsi mrtvý? Já nevím, to... Proč jsi umřel? Zabijte toho džina, vole. Je celý tým, ty vole. Já ho jdu zabít, vole, já ho jdu zničit. Už jdu pro něj. Umřel jsem, protože jsem chtěl. Krtka. O, to možná ještě stihnu, to bude. Nevím, vole. Já to dám, vole. To ještě vyhraju, pojď, Kuba. Ha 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 ha
Já taky patřím, víš, to je obličko. Pohodě. Z toho jsme hráli, jako by tady nebyl, takže. What? Ještě jednou někdy uvidím, kurva, takový pik, vole. Tak normálně někomu prolamu pik.